Ahoj, já jsem Monča, jsem médium a dnešní video bude o čtení duše, vlastně respektive o vašich duších, které já si načítám. A jelikož jsem médium, někdo se může ptát, co to vlastně médium znamená. Tak já, než začnu vyprávět něco o výkladech čtení duše, tak bych vám něco chtěla říci o sobě, protože vždycky na každém videu říkám, že jsem médium, to znamená, že se vlastně spojuji s dušemi, s duchovním světem a spojuji se se zvířátkama, spojuji se s vašimi příbuznými, zemřelými, co odešli do světla, spojuji se se zpěváky. je toho opravdu hodně. Blazen nejsem, ale je to tak. Proto se dokážu spojit i s vaší duší, aby to každý tady pochopil, jak vůbec spočívá nebo kde spočívá moje práce. A co je to vlastně čtení duše? Čtení duše jsou záznamy duší. Co je naše duše? A kde je? Je hluboko v našem srdci. A co je vlastně duše? Je to naše všechno. Je to prostě naše božství, je to opravdu všechno a je velice nádherná. Já když čtu někomu duši, tak ta duše mi dokáže říct, jak se cítí, dokáže mi říct, co by v tu danou chvíli potřebovala, co jí chybí, dokáže vlastně vycítit, co vy byste v tu danou chvíli potřebovali, aby jsme to tak nějak zhrnuli, protože vy jste vlastně té duši osobnost. A celou dobu mluví jenom a jenom o vás, o nikom jiným, o vašich životech, o minulých životech, které jste vlastně spolu prožili, zažili. Řekne mi i její hvězdné jméno, řekne mi i z jaké planety pocházíte. A to si myslím, že je docela důležité a podstatné, protože lidé na naší zemi hodně tápou, odkud vlastně jsou, protože vědí a cítí uvnitř hluboko sebe, že sem nepatříme. Já bych tomu řekla návštěva, taková menší návštěva, ale máme se vlastně tady něco naučit. A co? To mi vaše duše může také říci a i část vašeho plánu duše, o kterém potom ještě budu točit nějaké videa. Na mém webu tahle kolonka určitě bude a já se na to hrozně moc těším a těším se na vás a těším se, až spolu budeme v tom kontaktu, jak po telefonickém, tak po písemném budu dělat oba dva výklady, jak písemný, tak telefonický a moc se na to těším. Tak mějte se rádi, milujte se a zítra se pokusím udělat nějaké krásné video na anděli. Tak se máte na co těšit. Milujeme vás, papa.